může celý kmen v tuto chvíli zachránit. V souboji s Veronikou. Připraveni, start! A Xenie také podle toho vyletěla, wow! Znovu se zastavila o tu vodní hladinu. Veronika si kontroluje oblečení, jestli je všechno v pořádku. Xenka vybíhá. Dobré, Xenka! Veronice se to teď podkouzlo. Pojď. Ale už je také v tom parkouru, který teď musí proběhnout co možná nejrychleji. Jo, pojď. Obrovský náskok, využijou. Xenia otevřela padací most, zatímco Veronika pouze dveře. Pojď dole. Teraz ještě to zvětší. Pojď, Xenia má relativně zajímavý náskok. Veronika bude muset být velmi rychlá s tím autíčkem, které Xenia už uvádí do chodu. Xenia poprvé naráží, ale dokázala se ještě výborně z toho problému dostat. Super. Hezká práce. Pojď. Xenia má za sebou první polovinu. Pojď, Xenka, dobré. Teď si musí to autíčko trošku vrátit. A potom konštát do rychlosti, radši. Veronika ji dokáže dohnat a v tuhle chvíli jsou znovu šance srovnány. Xenia se znovu zasekla. Veronika teď také. Xenia může ten souboj teď nasměrovat na svoji stranu, ale znovu se zasekla, nicméně tohle bude už naposledy. Úplně vytoč a potom napolo. Čaj, už rychlo. Pojď. Super. Xenia velmi rychle staví tu věž. Dokázala Veroniku předběhnout. Pojď rychlo předtím, na jistotu. Pojď. A Xenia má obrovskou smůlu, zůstala i tam jedna kostka. Veronika těsně míjí. Jo, radši. Dobře. Veronika může rozhodnout. A taky se tak děje. Veronika získává rozhodující bod v souboji pro Azua. Xenia měla neuvěřitelnou smůlu.